Vítám vás u pravidelné novinkové sešlosti, což je takový novinkový pořad, když to vlastně vůbec není pořad, ale doufám, že poběží pořád. No a tenhle ten týden, tak si řekneme něco málo o dalším handheldu od ROG Ally, o tom, jak Sea of Thieves naprosto dominuje PlayStation 5 store, o možné spekulaci, že na Xbox dorazí Steam, anebo i o tom, že nový God of War Ragnarok konečně dorazí na PCčko. Ne jako první, tak se podíváme právě na nový ROG Ally. Nový ROG Ally by se měl nazývat ROG Ally X a měl by to být takový mezigenerační skok. Tentokrát ale se nejedná o nějaký výkonnostní rozdíl nebo o zvýšení výkonu samotného, ale v podstatě jen v fúzovkách pouze o to, že nový ROG Ally X bude mít daleko větší výdrž baterie. Původní ROG Ally vlastně vydržel okolo, dejme tomu, 2, maximálně 3 hodin, když jste hráli opravdu něco náročného. Nový ROG Ally X by měl nabídnout až přes 4 hodiny hraní náročnějších her, což si myslím, že je naprosto boží, protože opravdu nechcete, aby za třeba jednu delší cestu vlakem se vám ROG Ally kompletně vybil. Takže ten nový upgrade je velice vítaný, i když se nejedná o žádné zvýšení výkonu. A další na řadě je Sea of Thieves. A jedná se vlastně o to, že Sea of Thieves naprosto dominuje PlayStation 5 store. Tady ta původně exkluzivní hra pro Xbox ekosystém teď v dubnu vyšla i na PlayStation 5. A v Evropě patří mezi nejprodávanější hru minulého měsíce. Dokonce překonal i Helldivers 2, Stellar Blade, nebo dokonce i GTAčko. U toho GTAčka je to obzvláště jako obrovský výkon, protože ta hra je každý měsíc jedna z nejprodávanějších her. Takže to, že Sea of Thieves takhle převálcoval všechny tyhle ty hry, teda minimálně v Evropě, taky obrovský úspěch. V USA a v Kanadě se hra v prodeji umístila až na 3. místě, ale i to si myslím, že je celkem slušný. A když už jsem u těch Microsoftích exkluzivek, co dorazily i na PlayStation 5, tak musím zmínit i Grounded, který se vlastně umístilo mezi top 10 nejprodávanějších her v Evropě, v Kanadě a v Americe za měsíc duben. Takže to si myslím, že je opravdu velký úspěch a je vidět, že i hráči PlayStationu mají zájem o Xboxové exkluzivity. Doteď to vypadalo, že to spíš tak není, že PS má hlavně ty svoje exkluzivky a ty hráči jsou rádi za Last of Us, God of War a podobně a o Xbox exkluzivky se nezajímají, tady je vidět, že to tak vůbec není. A když se teď vrhneme na první spekulaci z našich dvou, co tu dneska máme, tak je to to, že God of War Ragnarok konečně míří na PCčko. Hra by každopádně měla být v květnu oznámená jakožto PC port, ať už na nějakým State of Play, anebo na nějaký akci od Sony. To ještě budeme muset si počkat, ale podle insiderů se tak opravdu stane a do konce roku bychom se měli dočkat God of War Ragnarok pro PCčka. A poslední spekulací a zároveň novinkou tak je to, že na Xbox by měl dorazit Steam. Jak přesně, kdy přesně a tak dále se naprosto vůbec neví. Spekuluje se ale o tom, že další generace od Xboxu by měla právě tohle nabízet, že byste měli mít veškerou svoji knihovnu Steam her na Xboxu dostupnou a všechny si budete moct zahrát. No a tím pádem se zase spekuluje o tom, že další Xbox bude ještě víc připomínat PCčko než právě konzole. Otázka je, jestli je to dobře nebo špatně, to nechám na každém z vás. Zároveň se taky spekuluje o tom, že Xbox přeskočí nějakou pro verzi Xbox Series X a rovnou vydá novou generaci konzolí. Tady ta nová generace tak by měla být zhruba v roce 2026. Pokud na konci tohoho roku, nebo ne spíš pokud, ale 100% na konci tohoho roku, maximálně začátkem příštího roku, vydá Sony PlayStation 5 Pro, tak je naprosto jasný, že nová generace od Sony nevyjde minimálně do roku 2027 až 2028. Což by znamenalo, že by Xbox měl mít rok až 2 náskok, co se týče next gen konzole. Ale nejvíce o tom právě spekuluje, že Microsoft tuhle generaci jakoby přeskočí nebo to nějak prostě jako dotlačí do konce, ale hlavně se zaměří na novou generaci konzolí, která by právě měla od nich přijít v tom roce 2026. Já zároveň tady na to budu dělat zvlášť separátní video, kde to budu rozbírat trošku víc do hloubky, kde se podíváme na to, jak by vlastně nová generace od Xboxu mohla vypadat zároveň od PlayStationu a zároveň od Nintendo Switch. Tohle to mám v plánu 100% udělat, takže pokud byste o takový video nechtěli přijít,
můžete zatlačit odběr a video vám už tím pádem neunikne. Mě by každopádně ale hrozně zajímalo, jak se na to ten formát líbí. Jestli byste s něčím takovým byli spokojení, nebo byste tam chtěli něco změnit, upravit a tak dále, to mi po případě taky můžete napsat dolů do komentářů. A hrozně by mě zajímalo, co na ty spekulace říkáte. Ten God of War Ragnarok je asi jasný, to jako je tak nějakým otázka času, kdy to na to PCčko bude. Ale že by na Xbox měl dorazit Steam, to by mě celkem zajímalo, co právě na to říkáte. Tak jo, já moc krát děkuju za sledování, jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus.